Krásné nedělní odpoledne. Já vás moc zdravím. Už jsem doma, už jsem v normálním běžným procesu. Včera jsem byla celý den v práci, protože jsem musela dodělat zákaznice, který jsem kvůli natáčení reklamy v Hamburku musela přeobjednat. A byla jsem celý den a byla jsem tak, jsem stahaná, bolí mě nohy, jak po té dlouhé době zase člověk stojí celý den a dělá rukama. Ještě jsem učila jednu mladou paní make-up, tak jsem přijela, bylo 5 hodin. A venku není úplně nic moc, já dneska si dám voraz, abych si odpočla nohám, protože vlastně na té Maltě jsme taky pořád pochodovali a byť se to nezdá, tak prostě mě ty nohy potom a kolena bolí. A já jsem dneska, udělám určitě make-up, zase takový nějaký jenom zkusíme, dneska už jsem dlouho neskoušela Deboru Milány, tak zkusíme ten make-up, který mám. Můj muž tady seká trávu, tak možná chvilkama bude slyšet, já sice teda se snažím jako křičet, mám puštěný mikrofon, ale nevím, jestli to přehluším, ten rachot z té sekačky. A já jsem dneska si pro vás připravila video, protože mě paní YouTube, někdo mě tam psal, jestli bych neudělala video se skincare na tělo, co používám, jaký používám tělový šampony, jaký používám oleje nebo krémy na tělo. A potom bychom udělali teda ten make-up. Omlouvám se, to, co mám dneska na hlavě, tak já jsem si umyla vlasy. A protože se mě nechce vůbec s tím ani foukat, ani difuzérem dělat, tak jsem to jenom nechala proschnout. Teď jsem si udělala takový jako vrtulky a já vám pak ukážu a nechám to takhle uschnout a uvidíme, jak to bude vypadat. Bude to taková rozházená kudrnatá hlava, ale venku je vlhko, tak se mi s tím nechce dneska, tak se omlouvám, jestli se to někomu nebude líbit, no tak uvidíme. Tak, já bych začala teda, co používám na tělo. Já jsem dlouhou dobu, myslím si, že tak 3 roky možná, používala na umývání. Nepoužívám klasicky žádný tělový šampony z drogerie. Já všecko to, co se snažím dávat na tělo, tak se snažím opravdu dávat tak, aby to bylo co nejšetrnější pro tělo. A dávala jsem velkou část, opravdu 3 roky i na intimní partie jsem si kupovala od Davines. Davines má řadu, jmenuje se Oil řada. Já vám to pak určitě naskenuju, udělám vám obrázky. A mají šampony, mají kondicionéry, mají oleje, mají olej a mají dokonce tělový šampon, který je strašně příjemný, je takový vonavý. Takže ten používám vlastně doteď, ale teď jsem ho trošku nahradila jednou věcí. Někdo jste mi už psal, že máte rádi, někdo si jste si pouštěl moje video o parfémech, o tom, jaký voňavky máte rádi. A zmínili jste tam Ingredients v Praze. Já Ingredients v Praze samozřejmě znám. Byla jsem, protože zájem o ty níche parfémy mám už strašně dlouho. A byla jsem jedna z prvních, nebo z těch úplně skoro prvních zákaznic, když tenkrát Ingredients otevřeli před těma 10, myslím si, že mají 10 let výročí. A byla jsem nadšená prostě těma vůněma, jenom prostě samozřejmě ty vůně nejsou úplně levný. Jsou tam vůně, které stojí 5-7 tisíc, ten průměr je 3-5 tisíc. Já jsem dokonce v té zálibě těch parfémů byla tak daleko a byla jsem tak praštěná, že jsem tenkrát kdysi dávno si vyprosila vlastně od manžela, aby mi opravdu koupil ten skoro nejdražší parfém, který tam kdysi měl. Byl to tenkrát parfém nebo trojice parfémů, kupoval mi to na Vánoce. Mám takový dojem, jestli to stálo, jako nebudu říkat ani kolik, možná někdo by si poklepal na hlavu. Nicméně způsobem nevím, jak se to přesně čte. Je to Clive Christian. Je to vlastně parfumerská rodinná firma, která mám pocit, že je dokonce v Londýně, která mají ve znaku korunku a myslím si, že myslím si, že vůně tady toho Clivea, myslím, používala možná i královská rodina. Měla pocit, že mi to voní. Já totiž mám ráda, když se navoním a za mnou prostě jde
několik minut ještě ta vůně, já vždycky říkám, a i kdybych se měla s prominutím namazat hovínkama a měli by vonět mě, tak já si to snad za sebe dám. Takže to byla první vůně a potom jsem vlastně našla různý jiný nýchový vůně, to byly ty arabské oleje, které jsou řádově, nebo jsou to oleje, nebo jsou to voňavky, které jsou samozřejmě daleko levnější, ale tu vůni na to běžné nosení třeba do práce mě úplně vlastně úplně dostačovaly. No a prostě můj kamarád je člověk, který nakupuje v Ingredients a byla jsem za ním a strašně krásně vonil. Tak já pám, co to máš? A on, že má právě z Ingredients, to už je tak rok asi, že má vlastně od firmy Le Labo, což je americká parfumerská mladá firma, tak měl od nich vůni, myslím, že Santal nebo něco takového. A já musím říct, že ta vůně, zaprvé je to moje srdcovka, je tam určitě nějaký pačuli, já nevím, co já to tady najdu. A hned vám to určitě řeknu, vydržte. Může ženy vůně s notami kardamon, kosace, fialky, ambroxu, spotony, koření, pyžma, kůže, papirus, cedr, no prostě je to směs různých bylin a všeho možného. Já jsem od tohohle Santalu nenašla micigel ani to, já jsem nechtěla ten parfém, našla jsem vlastně od nich, že mají takovýhle micigel na ruce, který nádherně voní, je tam, zkusím taky najít složení. Ale mycí gel na tělo celý mám vlastně z té řady a je to ta řada Hinoki. Je to nádherná taková vůně, jak když přijdete do kláštera buddhistického. Prostě je tam cipřiš, je tam kadidlo, je tam rakitník, rozmarín. Je to prostě nádherná vůně. Takže to jsem si koupila, tady ty dvě věci, a k tomu jsem si od toho vlastně body cream od Hinoki, což je tato řada, koupila i tady to tělový máslo. Je to neobsahuje to žádný parabeny, ftaláty, umělá barviva, je to veganský přípravek a je strašně příjemný na tělo, takže je to takový opravdu hutný krém, takový hutný máslo, ale ta vůně je prostě pro mě úplně omamná. Takže tyhle, co jsem si koupila, myslím si, že tak před měsícem dvouma. A nedalo mi to a stavila jsem se tam vlastně v předminulý týden v pondělí. Ale nebudu předbíhat, takže to jsou věci, které teď používám. A ještě předtím, když jsem používala Davines, tak jsem dlouhou řadu používala vlastně tady tohleto z jejich řady takové přírodní Authentic, kde je to krém a mají i šampon, mají i kondicionér a mají, mám pocit, ještě mycí gel taky. Takže já jsem používala na tělo strašně dlouho tady to máslo. Používá ho moje dcera i na obličej, jí strašně vyhovuje. Takže je to tady tohleto másílko od Davines. Takže to jako střídám, ale hlavně teď i po tom uslunění na těch Kapverdách, měla jsem to máslo sebou, tak používám vlastně tady tu řadu Le Labo. Takže mycí gel Hinoki, gel na ruce, můj muž má rád gel na ruce, on nemá rád mýdla, nechci, aby se umýval mýdlem z drogérie, takže jsem koupila i tady na tohleto a na intimní partie používám tady to stejně jako na tělo. A když jdu do sauny, protože chodím každý týden do sauny, se snažím chodit ve středu, a tam samozřejmě prostě potřebuju tu pleť nebo to tělo pořádně promazávat, tak tam jsem zvyklá, už tady mám taky zbytek, úplně úžasný tělovej olej od Inlightu. To je tělovej olej s arnikou. Jednak nádherně voní, promašťuje. Já to vždycky trošičku smíchám s vodou a pořádně promastím, to znamená i tady ten dekolt a krk. Vy se mě vždycky ptáte někdo, že mám celkem pěkný dekolt. Už jsem to několikrát zmiňovala.
všechny krémy, které dávám na obličej nebo to promaštění, dávám i na ten dekolt. A na dekolt si dávám pořád 50. I když se opaluju třeba celá, já většinou obličej si neopaluju, tak ale opaluju, tak dávám na dekolt prostě 50 ochranu, protože tady tenhle ten výstřih máte, a i když chodíte po venku, tak je nejvíc zatížený slunkem a já nechci mít tu kůži přepálenou, protože pak je právě taková ta scvrklá, vypadá staře a není to úplně ono. Takže to by bylo vlastně, co používám, když jdu do sauny. A teďka, jak jsme byli na Maltě, tak jsem si zapomněla vzít ten krém, tady ten batten, nebo nechtěla jsem ho, abych ten kufr neměla těžký. A manžel si tam bohužel, protože se nechtěl namazat, a byli jsme jeden den na slunku, on se spálil jak ráček trošku. Takže jsem koupila jsem Veledu, normální, tam bio nějaké, hydratuje, krásně voní, je to na normální tělo, a takže to střídám, někdy si dám i tady tu Veledu. Jinak v zásadě nic jiného na tělo já nepoužívám. Nepoužívám žádný samoopalováky, nepoužívám žádný jiný krémy. Z drogérie ne, tady tuhletu řadu, buď ten Davines, anebo teď teda tuhletu řadu od Lolaba. No a já bych se ještě dotkla možná vůní. Já jsem, protože jsem si dlouho nekoupila nic v ingredient za vůně, tak jsem prostě neodolala. A pročetla jsem si veškerý nový věci, které jsem třeba předtím neznala v Ingredients, tak jsem narazila Trudon. Prostě jsou to převážně taky velikánský vonavý svíčky. A zjistila jsem, že Trudon má i tady tuhletu vůni Mortel. Já schválně vám řeknu to složení. Když mě to tam dávala ta mladá slečna, která byla blondýnka, tak když mi stříkala tady ten Trudon, tak málem padla do mdlob a říká, že to je strašný, že se jí to vůbec nelíbí a že to je tak šílená vůně. Je to vlastně Trudon Mortel Noir. Je úplně prostě moje vůně. Já bych se v tom asi snad mohla i koupat, nebo bych to nejradši snědla, kdybych mohla. Hlava je černý pep z Madagaskaru, srdce je somálské kadidlo a základ je benzoin cistus a mirha. To znamená, že je to prostě vůně taková malilinko sladčí, než když taková malilinko sladčí kadidlo. To znamená opravdu, když přijdete do... A kdybyste byli v kostele a oni tam dělají při té bohoslužbě takový to, jak tam tím kadidlem chodí, tak takhle tady ten Mortel vlastně voní. Takže jsem neodolala, koupila jsem si ho, je to drahá vůně, stojí, je to 100, i když drahá, 50 u nás stojí kolem 2500 a tohle to je 100, ta stojí teda 5500. Takže to jsem si udělala radost a koupila jsem si tady ten Mortel a dostala jsem od slečny, protože jsme tam dlouho vybírali, dostala jsem další nějaký vůně. Já teda bych mohla zmínit takovou podobnou vůni, která je teda úplně nádherná, je ještě od Ingredience, která mě uchvátila, která bude možná další, kterou já si koupím, je od firmy Marc Antoine Barroas. Tohle to je vůně B683. A je to extrakt parfému, jestli to říkám. Je tam kombinace zase kmínu, pepře, zóny, jablko, základ je pačuli, santalova, dřevo, vanilko. Srdce je zase fialka, laoský oud, což je vlastně taková ta nejdůležitější složka, oud. Už jsem o něm mluvila v tom minulém videu, když jsem mluvila o vlastně arabských vůních, tak je tam zastoupen. Takže v první fázi cítíte hodně ten oud, který je intenzivní a někomu se třeba nemusí vůbec líbit, a je tam ještě i šafrán. Takže za mě je tohleto další vůně, kterou si možná někdy pořídím, a tady je ta cena teda úplně hodně velká, to možná jako dárek někdy v životě. 50 stojí 7000, je to hodně, no. Ale
Kdo má rád vůně a je postižený jako já, tak kdybych neměla jíst a měla si koupit, kdybych si měla koupit vůni a neměla jíst, tak si koupím tu vůni. Já jsem tak prostě postižená, no, bohužel. A potom vlastně, co je nádherná vůně, je oni s parfumérem francouzským Maison Crivelli. Jedna tady ta vůně, která se mi nejvíc líbí, je vlastně byla vydaná právě v koprodukci s majiteli Ingredients a je to vlastně Ingredients 07/012. Ta je teda taky nádherná, prostě je to taky moje, jsou tam vlastně zastoupeny ty moje vůně, které já miluju, pačuli, santal, prostě oud, tady ty všechny. Ale ingredience tam nejsou, ano, protože to si nechali jako překvapení, nebo prostě tak se rozhodli, že vůně zůstane utajená. Tak a pak mají Ambru taky miluju, pak je Ambra Chromatic, to je zase firma, ne, to je pořád stejná, takže ta je taky moc hezká, to jsem si brala sebou, abych nemusela brát velký balení. A je tam víc těch druhů, který bych prostě určitě jako si koupila víckrát. A myslím si, že pak je tam ještě jedna vůně, jmenuje se to Gold, myslím si, že Gold Out, a firma Mizensir, nevím, jestli si, jak taky, a je tam vlastně Golden Out, Out tam je bulharská růže, kadidlo, papyrus, amiris a cetalox, což jsou nějaké chemické sloučeniny a měly by nějak vonět. Takže tam základ této opojné orientální vůně tvoří esenciální olej, který se získává v odlehlých koutech Asie na hranici Indie a Bangladéše. Tento vzácný olej s plnou vůní, známý jako Oud a Safi, je dokonale vyvážený, kožený, lehce kouřový, bez přehnané živočišnosti. Ve vůni Golden Oud jej Alberto Morillas zkombinoval s dalšími drahocennými ingrediencemi, které audovému oleji a Safi umožňují naplno odhalit svůj charakter. Kadidlo, bulharská růže, to všechno prostě já úplně miluji. Takže říkám, kdyby se to dalo jíst, tak to snad sním. Ježíš, a já jsem ještě zapomněla na jednu vůni, kterou teď používám i přes den. Tady tu Casa Morati, to je ta, co jsem vám říkala, že jsem dostala od Elnina na vyzkoušení. Casa Morati a je to vlastně ta vůně, kterou jsem minule zmiňovala. Jo, Casa Morati Reggio, tady tuhle tu černou a ta je prostě taky nádherná. Já tam prostě cítím spoustu ingrediencí a cítím tam prostě, kdyby jak se jmenuje, pendrek nebo něco, taková zvláštní vůně, takže tu já teď taky používám přes den, takže... Tak to by bylo možná teda k těmhle věcem, k těm ingrediencím, které používám na tělo. A teď bychom mohli udělat zase nějaký make-up, co říkáte. Tak já zkusím Deboru Milány a uděláme něco s výraznou rtěnkou. Už jsem dlouho nedělala rudou rtěnku, tak si uděláme jenom takový něco jemného. Tak já dneska použiju tady tu rozjasňující bázi Note, kterou hodně vychvaluje vždycky Petra Lovelyhair. Já musím říct, že je výborná, je taková trošičku zase taková jemně fialková, takže rozjasňující. Je hodně kluská, hydratační, vidíte, že se i ta pleť trošičku leskne, takže úplně v pohodě pro tu starší pleť, můžete krásně použít. Tak já použiju Debora Milani z toho důvodu, že ona je taková trošku tmavší. Ten make-up je trošku tmavší. Já bych ještě chtěla říct, já jsem včera měla vlastně mladou paní u mě, která chtěla trošku poradit s tím, jak používat věci, které má doma, jak používat make-upy a to. A musím znova konstatovat, že je opravdu strašně těžký pro vás určitě najít ten správný odstín make-upu a to. Ona měla všechno koupený, já budu u toho malovat, takže tady zase podkladová báze Soft Orche pod oční stíny MAC. A ona měla všechno koupený, prostě strašně tmavý, strašně žlutý, žlutohnědý, tak jak kdybych si to měla dát já na sebe, na svoji pleť. Ona má modrý, blankitně modrý oči, světlou pleť a
dávala si hodně bronzeru, hodně, a když ne bronzer, tak hodně úplně růžovou tvářenku. Já vím, že to je pro vás hrozně těžký, ale než si vybrat špatný odstín make-upu, tak nekupujte to prostě v drogériích a v parfumeriích, kde není denní světlo. Ať vám dají vzorečky, většinou v těch Douglasech a tady v těch velkých by vám měli dát prostě vzorek toho make-upu. A ideálně, vy, když budete namalovaná, budete si to zkoušet, taky to strašně klame. Musíte si vzít ten make-up, vzít si ho, nemusíte ho dát ve velké vrstvě a vlastně vzít si a takhle si sjet de facto tím make-upem dolů po krku. Ten make-up by měl, když trošičku rozmažete, tak ten make-up by měl být úplně co nejvíc stejný té tváři, tomu, jak to máte vy. Jestliže je jemně víc růžovej, nebo je zase speciálně moc žlutej, není to vaše barva, není to barva vaší tváře, vašeho podtónu pleti, takže ten nekupovat. Takže já vezmu Deborah Milani, samozřejmě tady u těch levnějších make-upů je problém ten, že oni nemají takovej velký výběr jako barev. To znamená, je tam trošku složitější se opravdu trefit do toho podtónu té pleti. U těch dražších, jako je třeba ten Giorgio Armani, nebo ty dražší make-upy mají složení stejný, to už jsme si říkali, ale je tam velký rozdíl v tom, že oni mají skutečně třeba 10, 15, někdy i 50 odstínů, takže se tam určitě jako každý člověk v tom najde. Najde si tam svůj podtón pleti. Většinou ty podtóny jsou do žlutá, neutrální a do růžova. Těch růžových podtónů u nás v České republice je málo. To je opravdu, to jsou úplně takový ty světlý, bílý typy. Většinou spíš jsme nebuď neutrál, anebo s jemným žlutým podtónem. Takže já říkám, největší problém vždycky je ten, pokud si vyberete se žlutým podtónem, máte si tam růžovej a pak si dáte růžovej make-up. To mně přijde úplně jako nejhorší, nebo ta horší varianta. Není to až tak strašný, jako když si vybere podtónem, dá si tam žlutej. To bych řekla, že je trošku menší zlo než v obráceně. Takže takhle krásně Deborah Milani de facto je zapracovaný pudr, to je zapracovaný make-up. Korektor, který mám. Já teda mám tohle, to je, si to zase najdu, 02 beige. Myslím si, že taky bych možná teďka měla mít trošičku tmavší, ale nemám, takže udělám takhle. A je, vidíte, že je hodně světlej, no, tak bohužel, tak to nevadí. Tak a vezmeme tím beauty blenderem a trošičku to zase rozmixujeme a zapracujeme. Tady nemáme úplně, manžel tady teď jezdí tou sekačkou, takže to tady možná slyšíte, jak to hučí. Tak, hezky to rozmažu, tady len sklidně ještě tady, kde máte takový ty tmavší, tak nebojte se to tam dát. A tou špičkou to zase takhle trošičku rozblendujeme a zatlačíme. Vezmu na pomoc tady ten kdysi dávnej, to je MAC, prostě taková hnědavá, to byla asi tvářenka, ale dá se to použít krásně jako právě na korekci toho obličeje, tak jenom zase tu hranu, takže uděláme pevnou hranu. A jelikož budu dělat, udělám vám s rudou rtěnkou, tak nebudu dělat nějaký extra barevný zase ty tváře. Pod očima zafixujeme teda ten korektor, takže zase vezmeme si labutěnku a naberu tady zase ten Hourglass Veil, to znamená dáme daleko větší vrstvu, než jsme zvyklí. Takhle, tady do těch nosoretních rýh. Tady, kde chceme mít trošičku světlejší ten přechod. Se to takhle pěkně celý zatlačíme, takže zatlačíme všude, kde chceme, aby to drželo, aby nám ty nosoretní rýhy, aby nám to nevpilo se do vrásek, takže zase takhle krásně celý zatlačíme. A
Tak a potom si to vlastně můžeme, pak si to de facto odprášíme normálním štětečkem, takže takhle ta přebytečný pudr prostě odstraníme. Tak vidíme, že máme zafixovaný pudr, tady ten Flormar, to je ten takový ten rozjasňující Flormar 02. Myslím si, že ten, je to ten South Beige, ano, 020. Už jsme si ho taky ukazovali, takže já si vezmu dneska tady ten. A když máme Deboru Milány, tak uděláme teda, zafixujeme si to tady tímhle s tím pudrem. Já jsem objednala nový pudry, které by měly mít snad Flormar taky. A Top Face má mít rozjasňující nějaký pudry a tvářenky, tak všechno vám určitě ukáže, jak mi to přijde z Riana. Tak, takže pudrem zafixujeme hezky a uděláme si obočí. Benefit tuška. Tady ten bronzer, jenom trošičku na prosvětlení tady toho těch partií. Tak, Flormal gel na obočí usměrníme. Já teda jsem včera se ještě setkala s tou zákaznicí Renčou, že ona pořád chudák neví, jak má dělat ty stíny. Tak já zase ještě dneska znova se pokusím osvětlit to, jak je ideálně s těma stínama pracovat. Ona měla skoro všechno perleťový a hodně třpitivý, což není úplně žádoucí, takže ideálně mít 4 nebo 5 nebo 3 stínů, které budou matné. Já vezmu, tady mám takovou tu 4 od MECu, kde mám takovou studenou šedohnědou, šedobéžovou, protože nebudu dělat žádný výrazný stíny barevný, protože si chci vám ukázat vlastně zachovat, udělat de facto hlavně jako červenou rtěnku, tak jenom tady len maličko, ještě tady mám od Dermacolu takovou tu narůžovělou tvářenku, tak to jenom tak trošinku tady vlastně dáme, jenom tady do toho vršku. A ona měla už taky trošičku jako maličko spadlý, ne, ona je mladší než já, měla troši lilinku, jako kdyby spadlý to víčko. Takže opravdu prostě najít si někde tak, aby když si vyberete nějakou barvu, a teď je otázka, že jo, když máte hodně teplej obličej, tak jakou barvu těch stínů, to prostě, já vám to nedokážu říct takhle na dálku, to si musí člověk jako vyzkoušet podle toho podtónu pleti a zkusit si to na sobě, ale měly by být jako ta 4 nebo 3 ve stejným takovým podobným, když nechcete dělat nějaký barevný ty stíny, ve stejným tónu, takže tady mám takhle 4, vlastně tohle to je ta nejsvětlejší barva, kterou říkám, že se musí dát, nebo by měla dát na celý to víčko, to znamená až klidně k tomu obočí. A tady ten štětec, ten nejměkčí a nejširší, zůstane čistý a zůstane vlastně tady s tím
tady s tou barvou toho neutrálního stínu. Může být, samozřejmě, můžete mít stín, který bude maličko do růžová, můžete mít stín, který bude teplejší. Já tady nemám takhle, chci to ukázat právě, aby bylo vidět přesně to, co vlastně používám. Takže toto je ten nejširší štětec. Pak si vezmu malinko užší štětec, tady z té řady to je ta 01, a pojedu tady s tou druhou, tmavší, pojedu jemně nad tu kost, to znamená tam, kde chceme, aby jsme upozadili spadlý víčko. Ona nemá spadlý víčko tolik, jak já, ale měla hodně vystouplý ten nadočnicový oblouk, tu kost, takže to vypadalo, jak kdyby to víčko padalo. Takže zase takhle, kdo se bojí a má strach, že by s tím sjel až hodně dolů, tak brousek a ohraničí si s tím, já vám to zase ukážu. Musím ukázat, jakou jsem dostala včera nádhernou kytku od zákaznice, která přijela za mnou z Rakouska. To mě hrozně potěšilo, protože já říkám, Ježíš, to je krásná kytka, a ona, že to je pro mě. Já říkám, Ježíš, čím jsem si to zasloužila. A ona mi říká, že mi děkuje za videa, že díky mně zhubla 10 kilo, že věděla, co je low carb, ale že se snaží tak jíst a že od ledna vlastně zhubla 10 kilo. Tak je to pro mě takový strašně fajn, jsem ráda. Strašně mě to potěšilo, že mají ty moje videa někdy smysl, že díky tomu se někdo cítí třeba líp, než byl předtím. Takže zase takhle podržet, vzít si ten druhý nejtmavší, tak maličko tmavší, než byl ten základní, a tady si trošku nad tou kostí malinko vytmavíme tam, kde nám padá to víčko, takhle. Tak, a tady takhle zase. Tak, tuhle tu barvu můžeme dát do spodních, tady len jako kdyby do toho spodu, takového toho stínu z dálky, takhle kousek dál pod ty řasy. Tak. Ale maličko to můžeme protáhnout i zde. Pojedeme do ztracena, to znamená, nebudeme uzavírat teďka tady s tímhle s tím, ale spíš jako směrem sem. Kdo má rád nebo komu sluší, tak může mít teplejší ty odstíny, té šedé nebo té béžové nebo růžové. Zákaznice si dělala všecko strašně růžový. Růžový stíny, růžový to, všechno měla růžový. Tak, vezmeme třetí tmavší, což je tady ta, to je ta nad, tadyhle ta, a tohle to je ta nad tím. Vezmeme si užší štěteček a půjdeme teď už jako kdyby maličko jenom ten, tadyhle budeme takzvaně zametat ten cíp, to C-čko, tadyhle trošičku tmavším. A zametáme směrem dovnitř. Tak, vidíte, vytvoří se nám vlastně takovej ten zobáček, nebo takový ten cípek toho, kdy je to ten tvar toho oka, by měl jít právě do takové té mandle nahoru, do té špičky. Já se mluvám, tady koukám zase bokem. Zrcátka. Jo, takhle směrem nahoru, aby nám nepadalo dolů. Tak. A ještě zase znova, takhle. Tak. A můžeme s tím jít jako kdyby tak do půlky toho oka. Ne dál, ona si to včera právě mě ukázala. Udělala si celý tady tohleto stmavila, tím pádem, když zavřela oči, když otevřela oko, tak tady ten prostor celý si stmavila, tím pádem se jí to uzavřelo a vlastně to oko se jí zmenšilo. Takže teď si vezmeme ještě užší štěteček, tady ten. A vezmeme tady tu nejtmavší barvu, to je tady tohleto nahoře. Můžeme to navlhčit, nemusíme. A
zde vlastně jenom tady podél těch řas a trošku může mít malinko ještě vejš, dáme tu nejtmavší. Úplně tu nejtmavší z té čtyřky nebo tu nejtmavší z té trojky, ale nemělo by to být tak, že budete mít jednu bílou, pak bude hodně podobná a pak budete mít hodně tmavou. Ne, mělo by se to, mělo by ty stíny být právě, měly by být odstupňovaný. Tak. Takže tady jenom, když tak kolem úplně té řasy, zde to samý. A můžeme tady ten cípek ještě dělat maličko tmavší, to znamená, vezmeme tu nejtmavší a to Cčko tady ještě znova takhle maličko vykreslíme. Vezmeme zase ten první, ten nejsvětlejší, co jsme měli a zase to tady celý takhle propojíme. Neměla by tam nikde být vidět ta hrana těch stínů. To je na tom, je to hodně důležitý, aby... Já teda zase ještě jednou otevřu oko těma kleštěma a vemu si teď tu miniaturní, co mám, ještě tu hnědou tušku od Shiseida. A vlastně zase nakreslíme si tu linku jak kdyby do řas. Tu tušku a stmavíme de facto tu linii toho oka a nebudem to dělat nějak extrémně, ani nad tím, protože právě když to uděláme široký, tak to je to, co včera ta, co si ta Renča udělala. Já musím teda jít blíž, jestli dovolíte, tak půjdu hodně blízko. A vlastně tady jenom pojedu kolem a ťupám jak kdyby do těch řas skoro. Tak, takže jedu opravdu jenom tady lens hodně. Tady trošku můžu protáhnout malinko. Kdo chce a kdo to umí, tak si samozřejmě tady ten zobáček klidně může udělat i linku gelovou. Tak a vlastně zde jenom na to, nám zůstalo to pohyblý hlivíčko, tak zase dáme de facto ten světlej stín, kterým jsme začínali a tím pádem jako kdyby zvětšíme ještě to pohyblý hlivíčko a to oko nebude působit menším dojmem. Tady mě padají z toho ty takhle. Takže i zde si prostě můžete udělat ten světlejší stín, můžete si tam dát samozřejmě i rozjasňovací, ale já to teďka nechám, aby to bylo prostě jenom takhle matný. Řasenku já použiju teda zase Nauté, protože ta Nauté mně přijde prostě nejlepší. Nemůžu si pomoct, zatím jsem nenašla lepší, která by dělala tak jako opravdu ty řasy a ty řasy hlavně mě držely nahoru, nespadly mě hned, nedrolí se, nepadá. Tak, já si vezmu konturku zase od červenou. Tady mám od Inglot takovou opravdu krásně rudou konturku. Tohle je Inglot 72. Hodně červená. A tohle to je vlastně ten NYX, ten Smooth Vibe. A to byla ta světlejší, držíte chvilku, tak vám to hned řeknu. Světlejší a to je ta Sherry Krém.
Zafixujeme určitě, stříkneme si na to Stop Face fixátor na make-up. A takhle by to bylo hotovo. Se, jako pro nás starší je ten matný stín vždycky jako lichotivější v tom, že to nezdůrazňuje žádný vlinky, žádný vrásky, ale je to těžší, je to těžší. Tak zafixujeme tady tím Top Face fixátorem. Tak. Dám se na vás takhle zblízka. A teď vám ukážu jenom, co teda zůstane potom z těch zakudrnacelých vlnek. Když to rozpustíte, tak vlastně je to trošku vlnitý a přitom, ale není to úplně rozcuchaný ty vlasy, takže takhle malinko potom zůstanou ty vlasy po rozdělání. Tak. To je vše. Povídali jsme si trošku o voňavkách, o parfémech a o skincare na moje tělo, co si dávám a co jsem si dávávala a čím si vlastně hydratuju pokožku na těle. Tak mějte hezkou neděli, zbytek, zítra si užijte svátek a určitě zase něco připravím. Tak jo, děkuju moc za sledování.